Jano, prohra proti Finsku, jak byste utkání hodnotila ty, jak jste ho odehráli? Já asi bych řekla škoda, ohromná škoda, protože ten zápas byl dokonce otevřený. Bylo na okách vidět, že strašně dřou, fakt tam nechávají všechno a jsem trochu zklamala, že jsem nemohla pomoct víc. Tam vznikla taková zvláštní situace před tou první brankou, ono to z pozice naší vypadalo, že to bylo hodně laciné. Můžeš si popsat, co se tam dělo? Můžu to popsat, bylo to laciný. Takovýhle góly by se neměly stávat určitě. Beru to na sebe, upřímně. Fakt na ten zápas jsem se strašně těšila a nevím, co bych ještě měla udělat víc. Přijde mi, že se mi strašně lepí smůla na paty a ať se snažím, jak chci, tak prostě pořád se to odráží na špatnou stranu, tak doufám, že to bude lepší. Zítra máte volný den, jak se budeš jakoby připravovat do dalšího průběhu turnaje? Zítra je volný den, takže já doufám, že si odpočineme všichni, trošku zapomeneme na florbal a třeba zapracujeme trochu na tom, na nějaký týmovosti a na tom, aby jsme se poznali taky jinak než na hřišti, protože by nám to mohlo potom pomoct do další fáze turnaje. V pondělí máte hrát zápas proti Norsku, už víš, kdo ho bude chytat? Nevím, kdo bude chytat, ale tak tipla bych si, že to bude asi Nikča, protože ještě nechytala a myslím, že si zaslouží určitě šanci.